No a hora, dneska si řekl taky takový malinký příběh. Jo, prostě příběh. Takže jdeme na to. Stala se mi jedna taková věc, která je hodně smutná, že při hodně videí jste viděli mojeho psa. Jo, takže prostě jmenovala se, nebo spíš jmenovala se Engina, ale nedávno jsme ji museli dát pryč. Prostě jako pán jsem ji musel dát pryč. Prostě rebel jsem byl a musel jsem ji dát pryč. Ale dneska je to také superové. Proto, že mi mamka dneska koupí křečka, teď se budeme jmenovat, bude se jmenovat Míša. Nevím proč, ale bude se prostě jmenovat Míša. Prostě Míša a basta. Takže bude asi zase polovina videí jenom o tom. Jo, takže prostě asi polovina videí prostě bude jenom o mě a o Míšovi, ale nebojte se, že to. Že budu vydávat videa jenom já ním. Prostě budou i ty normální příběhy, jako je třeba tenhle a takový. Jo, takže prostě jo, takže prostě tak. Takže budu točit i normální videa, všechno. Nemusíte se bát nic. Prostě. Jo, nemusíte se bát. Nebojte, udělám zase pro vás všechno, jako vždy. Jo, já si koupím tohle. A nepište mi pořád, proč beru tak divný hry vždycky. Proč si vybírám vždycky taky divný hry. Prostě jo. Už musím se podívat, jestli tam někdo není. Ne, není. Tak právě, že proto se to takhle bouch.
Jo, takže dobrý. To je asi vše, takže čau.